Klapka. 27. leden, muziku bezvědomí v hlavě, BDB, kolona, Johnny Beat, Eja, Zero Brown, spolu s náma Get Out a 28. ledna v Praze, kafe na půl cesty, spolu s námi Jiří, tak si stavte na bar. Tady pneumatiky vůbec. Už jste pneumatiky, já chci pneumatiky, dělej. Pojď to na ní. Pneumatiky.